Ahoj, vítám vás, Daria. Dneska tady mám opět balíček od Witch Casket, který si společně rozbalíme, plus tady mám ještě další dvě věci, které mi nedávno přišly a které mě nadchly a chci se s vámi o ně podělit, takže to dneska nebude jenom o Witch Casketu, ale bude to i o dalších tvůrcích dvou úžasných. A jako první se podíváme na ty tvůrce a pak bychom se podívali na ten balíček. Tak. Jako první vám tady chci ukázat tyhle ty úžasné svíčky na téma Studio Chibi, které jsou od Bahu. Mají takhle víčko, skleněné, ježivé dřevěné a jsou keramické. Tadyhle máme bezpáteřníka a krásný motiv duchu prchu uvnitř. Ta druhá, kde máme tyhle ty malé totory. A zase duchové prchu uvnitř. Vůně těch svíček je naprosto krásná, taková sladká, ale neumím ji úplně přesně popsat a už si nepamatuju, co přesně za vůni to je. A nicméně je to krásný design a těším se, až si svíčky vypálím, spotřebuju, tak budu používat asi tyhle ty oba kalíšky na pití. Budu si do nich pravděpodobně dělat kafičko. I když to jsou vlastně jenom skleničky, jakoby, není to, nemá to oušku, ale to vůbec nevadí. A tyhle ty víčka, kde je vlastně květ života, v trošičku jiném designu na každém, tak ty si asi schovám jako tácky na malé svíčky. Takže na ty se těším. Jinak ty duchové prachu, tak to je udělané jednak nějakým asi jako voskem možná a jsou to kameny a budou to asi to bude buď obsidián anebo hematit to není něco onyx možná ale oni opravdu nádherně, takže ty jsem vám chtěla ukázat, protože ty jsou úžasné. A pak jsem si udělala objednávku s Femme Occult. A já čekám na druhý díl té knihy, kde je soubor knihopisů z toho druhého roku. Tak na tu se těším a objednala jsem si tady rituální balíček pro právě ten druhý svazek, který přišel v plátěném pytlíčku a jsou tady semínka boráku lékařského. Pak je tady rituální šňůrka, pořádně dlouhý provázek. Motanka. V krásných barvách. Já už pár motanek mám, tady mi jedna haví, nevidíte, ale tam je jedna a mám jednu na tašce dokonce a tahle ta je v krásných barvách, takže tu si taky někam tady použiju. A byly k ním samolepky, které mě úplně nadchly. Krásném designu od Kory. Já miluju tyhle ty malé kresbičky. Takže ty jsem si musela rozhodně pořídit, takže to je rituální balíček k tomu druhému svazku, který bedlivě očekávám, určitě vám ho ukážu, až přijde. A k tomu rituálnímu balíčku jsem si objednala ještě jejich úžasný takový jako poloknihu, polozápisník o věštění, kde vlastně na začátku máte všechny věštecké karty, které Femme Occult přináší, tak je tady jejich popis. Že tady máte kompletní informace. A druhá část je právě rozdělená na nějaké vaše jako samostatné poznámky. Takže to je super, na to se moc těším.
takže ten jsem si určitě musela objednat už kvůli bližším informacím ohledně Stromokula, se kterým moc ráda pracuju, ale jsou tady i další, třeba Lenormand karty a tak dále, které jsem také chtěla mít takhle kompletně, takže to je nádherný design. Tak to mi teď udělalo radost, to mi teď nedávno přišlo. A původně jsem myslela, že vám to ukážu spolu s tím druhým svazkem, s tou krásnou knihou, ale nemohla jsem to vydržet, takže jsem se rozhodla, že vám to ukážu tak odděleně. Takže to jsou dva úžasní tvůrci, kteří mi teď udělali radost v těchto květnových dnech, které jsou, nevím jak u vás, ale u nás poměrně jako sychravé. A tak jsem se s nimi těšila. No a teď nás čeká Witch Casket, který mi teď přinesl taky to celé trápení, si musím postižovat, protože zrovna teď nedávno, kdy už jsem měla tenhle ten, což je vlastně dubnový balíček u sebe, a nebo květnový ještě? Ne, květnový asi, že jo? Květnový. Květnový. Tak ten jsem měla u sebe a objednává se, nebo předobjednává se další. A já mám nastavené přes PayPal automatickou platbu, která mi teď nějakým způsobem třikrát selhala, nevím proč. A tím pádem se mi zrušilo to předplatné. Takže jsem se musela to předplatné udělat znovu a zaplatit tedy ten další balíček. A jakmile jsem tu platbu provedla a to, a všechno jsem myslela, že už jako je v pohodě, tak mi znovu přišla zpráva, že znovu mi bylo zrušeno předplatné a nevím proč. Takže je budu muset kontaktovat, protože jsem předpokládala nebo doufala, že s nimi budeme moct dojet jako třeba celý rok. Tak a úplně se mi to nechce hlídat každý měsíc, abych to včas stihla jako předplatit, takže uvidíme. Takže chvilku jsem i uvažovala nad tím, že je to nějaký znamení, že toho mám nechat, ale uvidíme. Zatím jsem jim nepsala, uvidíme, co bude v tomhletom balíčku, a pokud by se mi to třeba nějak jako nelíbilo, zklamalo mě to, tak je dost možný, že by to třeba byl balíček poslední, nebo ne, předposledním, že ten jeden už mám objednaný, ale uvidíme. A možná doufám, že to tak nebude, protože zatím mě to tedy bavilo. Tak, mělo by to podle všeho dneska být zaměřené tedy na léčení, což já už jsem předpokládala, že léčení bude minule, ale asi jsem nějak se popletla v těch informacích, o kterém balíčku to zrovna bylo, takže léčení by mělo být v tomto balíčku. Tak se podíváme, jestli to tak skutečně bude. První pohled. A jo, je to léčení, výborně. Takže máme tady magické léčení a já to dneska zkusím natočit takhle, kde budu ten balíček držet na ruce, teda na klíně, a budu vám to ukazovat do kamery, ty věci. Uvidíme, tak jsem to dělávala dřív, a uvidíme, jestli to bude lepší než, anebo horší, než když jako mám přímo zaměřenou kameru a vy nevidíte teda mě, ale vidíte ten balíček, tak mi když tak můžete napsat, co se vám líbí víc, uvidíme, tohle prostě zkusíme takhle, třeba to budeme nějak střídat. Takže teď tu máme tedy léčení, zase máme to, máme tady nový design, který, jak jsem pochopila, je vždycky tedy dělaný pro ten konkrétní, pro to konkrétní téma. Tohle to je taková velmi hezká barvička, taková jako šedá, šedorůžová, taková jako béžová barva, velmi světlá, velmi hezká. Tak, a je to tedy květen, to má květen. Tak se podíváme, co tu máme. Zase. A máme tady nějaký design, který já nevím, jestli vy teda na té kameře vůbec vidíte. Je to v téhleté barvičce, zazadu máme zase takové jejich logo, a je to tedy ruka stahující se k svazku bylin svázaných za měsíce hvězdy, což je takový hezký symbol léčení. Tohle by se určitě dalo použít jako nějaký jako titulní obrázek pro kapitolu o léčení v knize stínu. Já jsem nějaká přistydla, tak pokud budu trošku huhňat, tak se za to omlouvám. Takže tohle to je docela hezký design, který se mi líbí třeba mnohem víc, než byl minule ten vzduch, tak ten mě úplně neoslovil, ale tohle to zrovna, je to velmi jednoduchý design, ale
jako tak nějak útočí přesně na moje estetické cítění, takže to se mi líbí a zase to hezky ladí, to se mi vždycky líbí, jak to mají jako takhle sladěné. A já jsem tím odkryla další věcičky a první mě samozřejmě zaujal tenhle ten nádherný váček, kde je, myslela jsem, že tam je tenhle design, ale on je vlastně zkombinovaný. My tam máme měsíc, který vidíme na téhleté kartě a máme tam ty dvě překřížené bylinky. I když ne úplně stejné, ale je to tam jakoby podobný ten design, což vypadá moc hezky. A je to přírodní sáček, není bílý, což teda jako se mně líbí, teda není bílý, není černý, což máme nejčastěji, tak to se mi hodně líbí. A myslím si, že to bude zase nějaký asi rituální kit, předpokládám. Podíváme se, co je teda uvnitř. Asi ano, protože tady máme bylinky, takže to budeme zase nějaké kouzlíčko. Tak, tadyhle to je, netuším co, nepoznám takhle, ale bude to tam určitě napsané, tak já to takhle z toho vyndám všechno. Asi. A to si to odložím, že se bojím, že mi to spadne. OK, je tady nějaká stříbrná kapsle. Za chvilku zjistíme, co to je. Máme tady zase popis. A kamínky, což vypadá na růženín a možná křišťál. Malinkatý pytlíček a v něm drobné kamínky. A máme tady tedy napsaný. Budeme si asi vytvářet spray pro emoční léčení aury. Budeme potřebovat asi destilovanou vodu, tohle je teda jenom růženínové kameny, které tady máme, levandule, ano, já jsem si říkala, když jsem na to koukala, že to je něco, co bych měla znát, ano, takže tady máme levanduly. A ano, tohle to bude asi tedy ta mistička na spray. Uvidíme, jak se to... Jasně. Je, a on je na tom měsíc. Je tam na tom tenhle ten design. Ale to asi nebudete vidět. Nejsem si jistá, jestli to je vidět na kameře, ale je to tam. Když tak tady dám nějakou fotku, kdyby to nebylo vidět. A je to tedy takhle skleněná lahvička, která je skovaná v tomhletom stříbrném měsíčním pouzdře. Takže to je super na, jako je to takový malinký na cestování, taková ta ampulka, kterou si můžete jako dát někam do kabelky a prostě si ji vzít sebou. To je super, mám trošičku tady malinko poškrábaný to víčko. Krásná je, ten design je tam velmi takový jako něžný, že to není na první pohled vůbec zná. Takže a tady si vytvoříme vlastní vodu. Máme tady napsaný celý postup, jak na to, takže já vám to tady takhle přidržím, kdybyste si to chtěli přečíst třeba. Tady nám to pokračuje. Což je tedy velmi skvělý nápad. Zase tady máme k tomu zaklínadlo, kde oslovujeme matku přírodu. Máme tady velmi hezky napsaný celý postup, jak na to, takže to já určitě udělám. To je krásný nápad a tenhle ten kit mě tedy natchnul. Ten je asi z těch všech, co jsem viděla, úplně jako nejlepší. Máte k tomu opravdu všechno. Krásný to je, takže to je super. Zase tohle si můžete nechat třeba do knihy stínu, abyste to mohli kdykoliv zopakovat. Takže super krásná věc. A je hezké, že to je spojené i s emočním léčením, protože zrovna nedávno jsem měla takový rozhovor s jednou svojí známou, kde jsem říkala, jak je škoda, že i když se v dnešní době už víc baví o mentálním zdraví a jeho důležitosti, tak pořád ještě není dostatečně na takové vážnosti jako fyzické zdraví, což je škoda. Tak, koukneme se, co tu máme dále. Já tu vidím zase dva čaje, tentokrát je máme bílé, nebo zase v tom takovém jako béžovém odstínu.
Voní už sem, takhle ven. A zase tady máme k tomu popsáno, že to je pro relaxaci. Zase je to spojené hlavně s léčením mysli. A máme tady zase afirmaci. A léčí to tedy duši i tělo. A je to složené z růže a máty. Což je tedy super. Takže tady takovýhle krásný relaxační čajíček. Já se přiznám, že jsem ještě žádný nepila z nich. No je tady schované, ale budu muset začít, protože tyhle ty jsou třeba super. To se mi moc líbí. Tak, co tu máme dále? Dobře. Vidím tady stojánek miniaturní na cosi, možná na nějakou kartu. Takový ten velmi jednoduchý, malinkatý dřevěný stojánek, který tady má jako design hezký vypálený. A zase je to spojené s léčením. Máme tady napsáno, použijte tento magický stojan jako pomůcku při zakládání našeho záměru. Zvláštně užitečný je pro věci, jako jsou vzdálená léčivá kouzla. Umístěte obrázek osoby, na kterou si síláte kouzlo, které to znamená, že to je vlastně jakoby pro umístění obrázku toho, na koho směřujeme nějaké léčivé kouzlo. Dá se to určitě použít i jinak. Umím si představit, že se obejdete i bez tohohle, takže to je takový jako pro mě celkem jako zbytečná pomůcka, ale asi si umím představit, že se to někomu bude líbit, takže prostě tady budete mít obrázek toho, na koho kouzlo se síláte. Tohle je tak jako hezky udělané, ale úplně nevím, jestli to já úplně využiju, jestli to je něco, co mě by nějakým způsobem zaujalo. Tohle je pro mě takový slabší kousek. Jdeme dál. Tady vidím něco velikýho, já vám to takhle budu průběžně ukazovat, abyste tohle vidím, ale necháme si to nakonec a podíváme se dále. Tady to vypadá, že máme, a já si musím asi přiknout. Tadyhle to bude pomůcka pro, akorát nevím, proč je tady napsáno ametyst. Aha, on je tady ametyst. To je prostě sítko na čaj, což je super teda, akorát já trošku mám problém s tím, že to je kovový. Protože většina bylinek by neměla úplně přijít do kontaktu s kovem, ale zase na dostanu v kotlíku je také většinou používáme. Jo, takže takhle se to dá otevřít. Je to moc hezký, ale je tady ten na přívěšku ten ametyst, který je v takovém tom kivadlovém tvaru. Je to hranolek hezký. Jo, tohle je pěkný. Asi to budu používat. Podíváme se, co nám k tomu píšou zase tady na téhleté naší, tahle hrozně rozkošná. Kartičce malilinkaté. Vidíme to vůbec? Jak je to daleko, tak já nevidím, jestli nám to kamera přibližuje. No, tak tadyhle to je tedy sítko na čaj. Nebo jak by se to dalo asi lépe nazvat? A píšu, že se to dá použít i pro, nejenom pro bylinky, ale i pro jakoby louhování kamenů, pokud byste chtěli, ale tady si musíme dávat pozor, jestli jsou to kameny vhodné pro použití přímo ve vodě. Asi bych byla trošičku radši, kdyby to bylo vyrobené z jiného materiálu než z kovu, ale co se dá dělat? Je to pro vytvoření různých jako lektvarů, nálevů anebo elixírů. A ametyst je tam použitý pro jeho schopnost jako
klidu, míru a léčení. Zase to souvisí s léčením těla, duše i mysli. To je jako hezký. Hodí se to k léčení, myslím si, úplně skvěle, takže pro nějaké vlastní léčení pomocí bylin a kamenů, já nevím čeho dalšího. Asi si umím představit, že se to dá využít, proč ne? Takže uvidíme, já to zkusím s tím udělat čajík z našich domácích bylin, jako uvidíme, jak moc mi bude vadit, že to je v kovu. Tak, jdeme dál. Než se dostaneme k té velké krabičce, tak já se podívám tady na ruličku, kterou jsme tady tentokrát získali. A zase je tady hezká samolepka. Oni tady mají po každý jinou samolepku. Jako pečeť. Já se to pokusím, ale tahle teda drží. Jak židovská víra. To asi... To asi nepůjde. I když bych hodně, hodně chtěla. Si většinou schovávám ty samolepky. Někam se je nalepím třeba do deníku. A? No, uvidíme. Už. Povolilo to. Tak. Rulujeme. Já to vidím zezadu, trošku jsem to tady protrhla teda malinko, to svítá to, ale vypadá to jako docela pěkně. Jednoduché léčivé kouzlo. Aha, tady to souvisí s tím léčením na dálku. Potřebujeme fotografii člověka, kterého chceme vyléčit. Modrou virtuální svíčku a mátu. A máme tady postup. Takže já vám to tady takhle, to je hezký. Já vám to tady takhle postupně podržím, abyste si to mohli přečíst, pokud budete chtít. Já doufám, že to nějak vidíte. Protože já to nevidím, jestli to vidíte. Máme tady fyzické léčení v tom kroužku a dole máme emoční a spirituální léčení. Takže jsou tam jakoby dva rozdíly a je tady popsáno... Tohle ten první je pro fyzické léčení, to léčení na dálku. A pak tady máme pro emoční a pro spirituální léčení. Máme zase popis. Takže jsou tady vlastně tři nějaká jako léčivá kouzla ve velmi pěkném designu a mě mrzí, že to je velký, aby se to vešlo do mojich místínů, protože to se mi moc líbí, takže já si to pravděpodobně budu asi menšovat. Okopíruji si to a zmenším si to, ale ten papír se mi taky líbí, ale to prostě jaksi úplně nebudu moct použít, protože to je na moji knihostínu příliš velké. Musela bych to rozstřihnout, a to se mi nechce, protože se jako, ten design se mi líbí. A nebo bych to tam musela dát nějak takhle. Uvidím, já si to ještě rozmyslím, ale pěkný. Tohle to je první rulička, která mě jako opravdu zaujala. Která se mi opravdu líbí. Předtím to bylo takový i ten design a celkově to, co tam bylo takový jako o ničem, ale tady to můžete přímo, je to spojené zase tady s tím, že to můžete použít, což jako je pěkná věc. Tak, já tam dole vidím zase nějaké oné tyčinky, na které se upřímně těším, ale teď se asi koukneme tady na ten kámen a pak se podíváme, co je v té krabičce. Tak, tady máme kamínek, tentokrát je to asi ametyst. Ano. A zase je tam na něm něco vyrytého, tentokrát ve zlatě. Tady máme takový symbol, který já vidím prvně. A asi tady k tomu budeme mít zase popisek. A téhle té kartičce tady máme ametyst jako léčivý krystal. A máme tady k němu tady napsáno, že tam je použitá sigila pro léčení. Může být využit tento ametyst pro psychické i fyzické léčení a že povolává energii, že pozvedá energie vhodný pro meditace a tak dále. A že dokáže odstranit stres.
a dokáže nás jakoby sklidnit, odstranit vztek, strach a tak dále. A je tady dole upozornění, že to může být použito jako podpůrná terapie nebo léčba, nikoli jako náhrada za medikamenty, za léčení pomocí lékařů a tak dále. Ale je to velmi pěkný kousek kamínku a hodně se mi líbí, že s Witch Casketem se nám tady tvoří kolekce různých kamenů, které jsou vlastně označené tou sigilou a vy tak velmi, nebo nějakým tím symbolem a vy je tak můžete používat pro různé věci. Takže tady máme vlastně už, nebo já mám vzdušný a měsíční kámen, nebo pro měsíční magii, pro práci se vzduchem a teď tedy pro léčení, což je jako super pěkný. To se mi moc líbí. Tak, podíváme se, ještě tady máme pinetku, koukám na boku. Ó, krása, nádhera. Je tady přesně ten design toho pytlíčku. Takže to je krásný. A zezadu máme namalovanou asi ten hermánek v úplňku. Krásný, tohle se mi moc líbí, je to jeden asi z nejhezčích pinů, co tady byl. Já přemýšlím, co s nimi udělám, zatím jsem s nimi neudělala nic. Určitě se dají nosit jako amulety připnuté někde, ale mně by se asi i líbilo, je možná, nevím, tohle by bylo třeba hezký i mít připnuté na tom třeba pytlíčku a tak dále. A mně by se ten konkrétní by se mi i líbil na knize stínu, kdyby byl. Musím to nějak vymyslet, bylo by to pěkný. Nebo možná na batoh, na tašku, uvidíme. Tenhle se mi líbí hodně, to je asi nejhezčí z těch pinů, co zatím tady byl. Z těch pinetek. Nebo od značku, nebo jak se tomu říká správně česky. Tak, krásný design, tak ten se mi velmi líbí. No a my se dostáváme už k těm voným tyčinkám a pak tam máme ten boxík, to byla poslední věc. Tak zase, my už jsme zvyklí na ty voné tyčinky, krásný design, tady máme zase ty bylinky u úplňků a máme tady napsáno, že máme naplnit sami sebe léčivými vibracemi jasmínu a růže, takže růže se nám tady opakuje, máme tady jasmín. A jsou to tedy léčivé, srdce léčící ty voné tyčinky. A máme tady zase s tím spojenou afirmaci krásně. Naplňuji se léčivou energií, vibracemi, které jako obměkčí moje srdce a duši asi. A zase tady máme, že se to dá jak upozornění, jak je využívat a tak dále. Tak se podíváme, jestli budu schopná ovonět i vůni, protože jsem nějaká přistydla, takže nevím, jak já ji natrhla, tak asi tudy spíš. Uvidíme, jak to budu schopná ohodnotit. Ježišmarja, nejsem schopná se tam ani dostat. Tak dobrý, už jsem tuď. Tak. Jasmín. To bylo moc intenzivní. Je to strašně, ale strašně silná vůně. Já nevím, proč jsem to udělala znovu. Ne. Tak. A na potřetí. Já si prostě k tomu chci strašně moc čuchnout, ale hrozně mě to dráždí. Je tam velmi silně cítit... Ne. Dobrý. Cítit jasmín, růži tam tolik necítím, ale je to oproti tím ostatním, který měli třeba jako takovou příjemnou vůni, tak tohle je taková na mě hrozně dráždivá vůně, ale pro léčivý rituál velmi dobře použitelná. Takže to by byly voné tyčinky a my se jdeme podívat, co je tato krabička. Já jsem myslela, že v ní něco je. Aha, ono v ní něco je. No, já jsem čekala, že v ní budou kameny, se přiznám. Tak když jsem ji zvedla, tak jsem čekala, jako, že bude těžká. Ona byla lehká, tak jsem si myslela, že je prázdná, ale něco v ní je. Ale...
nevím kudy. Budeme hádat. Tak, je to dřevěná krabička, to vidíte. A máme tady květ života, který má tady doprostřed udělanou dírku, takže bych řekla, že se tam budou pálit františci, což mně přijde, jestli je to tak, tak mě to trošku zklame, protože tady máme voný tyčinky a nechci dalšího františka. Asi se tady dá takhle stát dolů tento noc. Jsou tam kameny, ale jsou mrňavý. A máme tady několik mrňavých miniaturních ametistů. A opadlo mi víčko. A máme tady zase, aha, nějaký dvě kartičky, který nám tady přináší nějaký textík. Tak se na to hned podíváme, já mi zvednu to víčko. Ten design té krabičky je jako krásný, ale je to strašně veliký, takže by mě zajímalo, na co to je. To dávám asi špatně. Takhle. Jo, tak. Jdeme se na to podívat. Takže tohle to je krystalový léčivý dřevěný box. Tak, to jsem tak předpokládala, že to bude. Takže máme dovnitř umístit poznámky, předměty, byliny nebo amulety, které reprezentují tu část léčení, kterou si chceme jako přilákat. Aha, že tam můžeme napsat něco ve stylu moje srdce se léčí. Nebo tam můžeme použít jakékoliv talismany a bylinky. A můžeme to udržet jako v jednoduchosti, anebo to spojit do nějakého rituálu. Můžeme přidat vlastní krystal, nabitý svým záměrem. No, do centra. Víka krabice. A doporučují nám ametyst nebo křemen, pištěl, pro zesílení našeho záměru, nebo kámen, který představuje konkrétní čakru. Dobře. A tadyhle máme část druhou. A tady máme napsaný... A teď budeme pokládat ty jednotlivé ametystově kousíčky, které jsme v tom boxíku našli na ten... Na ten květ života a tím vlastně vytvoříme mřížku. A není tam žádný postup, máme je tam jakoby umisťovat podle toho, jak to cítíme. Máme použít intuici. Aha, máme čas od času změnit to, co máme dané uvnitř toho boxu, aby to jako nechat třeba ty předměty znovu nabít, anebo upřesnit ten náš záměr. A pokud už ucítíme, že už to prostě nepotřebujeme, tak to můžeme znovu uklidit pro další použití. Takže tohle to slouží k nějakému našemu léčení a je to takový, ještě by se tady vysypalo to naplnění toho boxíku, je to takový jako rituál pro nějaké naše hlubší léčení, asi se tam umím představit spíše léčení i nějakých jako psychických a emočních věcí a tak dále. Takže to je celkem hezký. Asi by ten boxík mohl být menší, protože si myslím, že to je asi zbytečně veliký. Ale je to takový pěkná věc. Umím si představit, že to nemusíte využívat jenom na léčení, že to můžete používat na manifestaci čehokoliv, s tím, že do toho budete dávat papírky a prostě všechny takové ty věci, které s tím souvisejí a vždycky to aktivujete tou mřížkou a prostě dáte kámen, anebo i třeba svíčku. A tím budete aktivovat ten váš boxík, nějaké manifestace a tak dále. Takže jako jo, to je celkem hezký způsob, jak léčit sebe. A nebo si i přivolávat věci. Tak jo, to by bylo úplně všechno, co jsme tady našli. Podíváme se asi ještě tadyhle do tohohle toho našeho popisovače. Tento nonce, jak se tomu říká, do tohohle prostě papírku. A dneska jsem úplně strašně inteligentní. Máme tady zase nějaký obrázek, což je důvod, proč já to vždycky otvírám, takže tohle je hezký design. Máme tady bylinky, nějaký měsíček tam poznávám a možná kokošku.
nastučit tabulku. Zase tady máme poděkování napsané a popis těch předmětů, které já si úplně nechci číst, protože většinou všechno to, co máme napsané přímo u těch předmětech, se pak tady opakuje. Takže já to asi úplně číst nebudu. No, tady hned začínáme tím boxem. No, a je tam vlastně napsané úplně to samé, akorát tadyhle máme, no jasně, no. Tak jo, tohle to by byl boxík o léčení. Líbí se mi, jsem s ním spokojená. Co bych měla vyzdvihnout, že se mi líbí nejvíc, tak to je určitě tentokrát tenhle rituální kit, kde si vytváříme ten spray. To je skvělá věc, to si určitě udělám, to mě nadchlo. To se mi líbí strašně moc. Potom mě nadchly ty čajíčky, ty se mi vždycky líbějí. A tentokrát mě nadchl i tenhle ta rulička. Ta se mi líbí taky moc. Pinetka je krásná. S čím jsem jako tak v pohodě, jsou voné tyčinky, ty jako z nich mám radost, líbí se mi. Ten kamínek, to se mi líbí hodně, to bych asi zařadila do těch věcí, které považuji za nejoblíbenější. Tady jsem tak půl na půl, protože furt nevím, co s tím kovem, ale jinak se mi líbí ten nápad, chápu, proč to tady je daný. Je to praktická věc, kterou využijete, což je super, takže asi v pohodě. Líbí se mi tentokrát velmi i ten obrázek, který tady máme. Tenhle ten boxík, je to hezká věc, hezky zpracované. Asi to není úplně můj nejoblíbenější předmět, ale je to pěkný. Tohle je asi nejslabší pro mě, i když jako záměr hezký, ale úplně, já nevím, měla bych si to asi představit nějak líp udělané, než zrovna jako takovýhle prostě stojan. Ale OK, takže to je pro mě nejslabší část, ale jinak se mi ten boxík líbí. A jsem s ním spokojená, těším se na další, takže myslím si, že budu se snažit. Asi kontaktuju Věčka Sket, proč mi ta automatická platba nefunguje, protože chci další boxíky. Líbí se mi to a asi budu pokračovat. Minimálně ještě přijde ten jeden a myslím si, že pokud mě to nějak jako hodně nenakrkne, tak bychom měli pokračovat i dál. Tak jo, tak to by bylo dnešní takové zase ukázkové videjko s Věčka Sketem, Femme Occult a Bahu. No a já doufám, že se vám to líbilo a asi mi dejte vědět, jestli se vám líbí víc, když vidíte můj ksicht a já vám ty předměty ukazuju, anebo když máme kameru danou přímo na ten boxík, to záleží asi na vás, jak se vám to bude líbit víc. Pro mě je tohleto asi pohodlnější, protože u toho sedím a můžu si ty věci skutečně prohlídnout, když to točím, takže máte záběr na ten boxík, tak já u toho stojím za kamerou a je to pro mě takový jako neohrabanější, ale taky mi to nevadí, takže asi napište, co se vám líbí víc, ještě abychom to mohli třeba nějak jako střídat a tak. Tak jo, tak to by bylo pro dnešek všechno. Myslím si, že dnešní téma léčení se celkem hodí vzhledem k tomu, že jsem nastydla, takže asi si udělám jeden ten čaj hned. A doufám, že jste si zrelaxovali u tohohle toho mého videjka a moc děkuji, že mi píšete rady ohledně Witchka Sket, že jste mi poradili s těmi živlovými boxíky, nebo objasnili, kde já jsem se minule rozplývala nad tím vzdušným boxíkem a těšila jsem se, že budou další živly a v komentářích mi bylo objasněno, že už vlastně voda a oheň už byly v minulých rocích, kdy jsem ještě neodebírala, takže ty jsou prostě pro mě nenávratně ztracené. Nicméně jsem se dívala, jaký je obsah těch minulých boxíků a úplně mi to tak nemrzí, že jsem je jako ztratila, protože tam nebyly ty věci, které jsem doufala, že budou, takže to mě úplně tak jako nemrzí. A čeká nás pořád ještě země, což je super, takže na tu se těším a to by měla být, tuším, teď v tom dalším boxíku, takže uvidíme. Tak jo, a to už by bylo pro mě, ode mě, pro vás, pro dnešek všechno. Já si jdu dělat čaj a jdu si zalíst, protože pátek a protože tak. A protože jsem nějaká přistydlá a tak dále. Takže si dopustit nějaký dobrý anebo i špatný film a budu relaxovat já. Mějte se moc hezky. Ahoj.